Byš mi dá follow na Instagram teď hned. Jsou tam naprosto skvělý příspěvky, ještě lepší storyčka a spousta zábavy a zajímavých věcí. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska jsem tady opět s Jakubem Desterem. Jakube, nazdar. Yo, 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 čau lidi. Zajímalo by mě, jakou fotku jsem zvolil tentokrát. Ne. Jo, to bude paráda. Dneska jsme si pro vás připravili ultimátní duo a nebude to spočívat v tom, že si vezmeme nějaký legendární brawlery. To legendární duo jsme tady totiž my. Já. Merčem, který si můžete rozhodně koupit popisku. A pak je tady... Ten druhej. Tak se mějte. Dneska jsme si teda pro vás připravili úplně nejklasičtější, ale zároveň nejlepší hry v showdownu. Zabereme klasický duo a budeme ničit. Hrozně moc ničit. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, byli bychom hrozně rádi, kdybyste šli kopnout po tohle video like. Pokud se to sejde třeba kolik, řekni číslo. Dělej od 1 do 10. Řekni číslo od 1 do 10. 8. Oh. 80 000 lajků. Jinak, řekni číslo od 1 do 150. 2. Pokud tady bude 20 000 lajků, tak vám. Pokud tady bude 20 000 lajků, tak nám uděláte velikou radost. Pokud budete dolů pod video dát ten like, tak se tam rozhodně zastavte a přihlašte mi rovnou i odběr, já budu moc rád. O merči už jsem se zmiňoval, z úvodu je to všechno a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Zapínáme hru, máme tady úplně moji snad nejméně oblíbenou mapu, ale my to i přesto všechno zvládneme. Vzal jsem si Ems, Jakub vybral Daryla a jsem zvědavý, jak nám to bude, Jakube. Co myslíš? Jdeme to rozdrtit, oba máme. Budeš tankovat a tě budou takhle krejt ze zádu. Tady už běží nějaký youtuber, pušovat. Kámo se do nás pustil tady. Buffs postavil on zmizel, kámo. Dole. Ehupe, co jak to udělal? Tady. Tak ty jsi ho jak vypnul, tak to je špatný tam šel. YouTuber. Proč tam šel? Ten Frank nechápe, co dělá. On tomu jako fakt nerozumí. Dobrý. Jako zabil jsem ho, ale díky za pomoc. On byl to, on... Sedmičková B, jo? Bacha další bacha Frank. Na to. No, ale tady je jako další. Je takhle. Kámo, já zabiju tu B. Já zabil tu B. Počkej. Účko. Počkej, tady musím pro ty... Yes. Dám další účko. Ježiš, tady byl strom. Kámo, dobrý, já jsem ho vypnul. Yes. Pěkně. Yes, ten blázen. To je blázen ten kluk. Toho pařezu blbýho, chápeš, to já jsem si ho nevšiml. 12 power cubů, Jakube, a jsme tady s jedničkovým týmem, ale oni mě zabijou, protože jsem moc blízko na ně. Nezabili. Zachránil jsi mě. Jsi velký frajer. Jsi tak jako já. První hra, první výhra, máme tady 9 powerků do plusu a jdeme do hry číslo 2. Ty vole, to sviští, brácho, to sviští. To jsou bomby. Já ti říkám, komentuj to. Tohle co video bude zajímavý, my potřebujeme content, takže komentuj to, jak ničíš šestku. Tuf. Děkujeme za příspěvek. Ne, kámo, tady máme dobrý čestky teďka. Nikdo tady to je paráda. Počkej, Mortis, já tady čapnu ty klučiky. Co se čapni. Nám tady snaží. Hele, ten jeden mrtvej. Bacha, další Mortis. Já vidím tady Kájo, počkej, já se pustím do toho Karla. Zabil jsem Karla, tady z dalšího týmu. 6-7 parky. 8-9-10, z něj padly 3? Já jsem tady vzal 4. Ještě dvě bedny. Jo, ještě šestky, jo, tak to je paráda. Hele, tady nahoře Mortis další. Tým, hele, je tady i Bibina. Koukej, já jsem vlezu do prostředka a použiju účko na ně. Počkej, já nevím, jestli okay. Jo, je tam. Je, tak je prostě zpomalím a zabiju. To máš sám, to byly jednička. Kámo, to bylo super, to bylo tady super. Tady taky nemají moc, dívej, tady je Karl, tak toho vypnu hned. My jsme tady zase jenom poslední dva a zase 12 po ruky, 13 dokonce v dílen zvíře. Mortis neví jako co dělá, já nechápu, co se pokusil, jo. Já teda vypnu. Počkej, to byl poslední? Jo, to byl poslední. Já to chtěl nějak zajímavě komentovat. Kamu, prostě... ty jsi vzal jeden tým na začátku, já jsem vzal druhý a pak tady ty dva ještě. Já ti říkám, že tohle je ultimátní duo. Jdeme do hry číslo 3, dámy a pánové. Jakub se přiblížil k čestě. Jakub jí zničil úplně jsi sám. Zničil, kámo. Druhou taky. Ty jsi machr, kámo, ani se nebránil. Paráda. Hele, já tady jdu do týmu zase. Já tady jdu do týmu. Dobrý. Dokonce ty čestky. Hezky, frajer. Počkej, já čapnu tu Bibinu tady ze zhora. Já tě budu krejt takhle. Dobrý, ta je vyplá, ta je vyplá. Pora, šestý poruky pnáš. Jdeme těch čestek rovnou, sedmý, osmý. A teďka už se zase míň a míň bojím. Sebereš devátý. A já jdu z druhé strany, ne dobře, tak já jdu, musíme je obklíčit, každý z jiné strany. Co to bylo? Jsem se trošku obouchal o zeď víc, než jsem chtěl. Já dostávám bídu od TB, já jdu od ní dál. Já dostávám hroznou bídu, já jdu dál. Slabá baterie do toho, hezký. Kámo, je slabá baterka, nechala málem zabít. Mě ta slabá baterka málem zabila teďka, protože mi to prostě předušilo tu hru, že jo. Kámo, zlatá baterka je nejvíc OP, teda slabá. Zlatá baterka. Zlatá nebo slabá baterka? Slabá. Počkej, tady je šelý, má problémy. Tady, oh shit, ne, sedmičková Rouza, já jsem si nevšiml. Kámo, oni mě vypli. Kdyby tam ta Rouza byla o sekundu díl. Hej, oni nás vypli? Se oni nás vypli oba? Co podívej se děje? Se. Takže Jakube, vezmi tyhle čestky, ať tam nastřílem tuhle stu a jdu dál a ty si vezmi ještě tuhle stu třetí tam. Start byl skvělej, ale je tu Daryl, já se ho docela bojím. Pohoda. Já se solidně bojím. Naběhni tam, ještě jakož to další Daryl. Nevím, neviděl jsem, nevšim jsem se. Tady Mike. On už má 5, Mike je daleko, ale. Kámo, on má nejméně HP, běž za ním. Znič ho. Bojím se už.
Bojíš se už, tak já ti pomůžu. Já si, má bacha, ultimátku, má bacha, jo? No jestli ale, na mě nabíjme, tak jsem def, je v pastě, dobrý, já jdu dál, dobrý, ten jde, má ten kámoš, Majka. On má jo, to je jeho teammate, no. Hezký, launch, krásný, je po něm, no, nice. Já jsem ti pomohl, je to dobrý. Však od toho jsme tady, je to duo, ne přece? Jo, je a jo vlastně, my se tady nehádáme o killy. Tam Max je v pohodě, ale ta B to je průse. Max nech na mě, dobrý, slow na mě. To je skoro tuha, to je skoro tuha. Ta B je, bacha, bacha, je úplnej blázen. Dobrý. Ještě tady máme čestičku, odměna. Hezky, parádička, ale pořád tři týmy, Jakube, ještě tady běhají někde dva týmy. To jo, kámo, už jenom no jeden. Dobře, tak se vyvraždíme. Máme 13. Počkáme tady, tady. Zastav se. Jo, jo, budem dělat, že tu nejsme, Jakube. A tady nejsme, jele. Jo, tajňačka. Kámo, on má ulčko, on to pošle, jestli to pošle, no, tak to nás pošle. Zabije. A co se zabije? Děláš si stavu? Kámo, když se vůbec nic nestalo, reálně. Ale tak lekl jsem se, že? Jo, ty jsi to chtěl dramatizovat, chápu. Kámo, ty jsi ten youtuber. To je vůbec. Tak mi nažeň mi nahoru. Puťa, puťa. Ač, puťa, puťa. Dobrý, pohoda. Hele, já ji vypnu. Já ji vypnu. No je to je cold vlastně, tak ho vypnu. No, to bylo krásný, to bylo nádherný. Jdeme, dámy a pánové, i hned okamžitě střelby tě do další hry. Tady pár ruky do startu, to je v pohodě. A tady už fajtí týmy na středu, já jdu tudy, počkej, Kája. To není hezký, počkej, já nevím, jak tady s tím crowem teďka. Já nevím, já bych je nechal se vyfajtit, hele, trošku, já bych teďka chvilinku chilloval. Počkej, už mám málo ten. Mám zase chuť tam naběhnout, no. Jo, dobrý, máš ho, paráda, 6. Power Cube. Já tady budu chillovat na středu, dáš to tam? V pohodě, ty mě vůbec nepotřebuješ. Replay team. Koukám, tady fightěj, ne, nefightěj, ty jsi spolu zrovna. Ten Barley, potřebuji najít na toho Barleyho, za chvilku mám ulti. Jo, tak já tě naženu takhle do rohu, počkej. Jo, já už jsem vlastně zabít. Tak to už ani nemusíš nahánět ten rohu. No, dobrý, to je v pohodě, a teďka ten Crow, ten odletí, jo, na tom, jestli ten má ulčko. Ten poletí někam dopryč, ale myslím si, že by tě neměl. On tady Karla, v pohodě. Počkej, já tady vypnu Crowa, tohle z toho tě zpomalím. No, dobrý, jsi na něm. Parádní, počkal jsi hezky. Ještě kámoš? Tak ještě Barleyho si dáme. Účko, neúčko, dáme si ještě Barleyho. No pojď, tak mi ho nažeň. On půjde za tebou radši? On šel radši za tebou než za mnou? No za mnou, no. No tak to je frajer. Tak to ti ho nechám, to si ho znič. Mimo ty jedný hry, která byla z nějakýho divného jako důvodu. Tam bylo moc lidí, já myslím, že tam bylo 10x duo, tam bylo prostě. Hej, přesně. Nějaký špatný hra server. Se nějak nepovedla, špatný server, to úplně divný lobíčko prostě. Ale všechny ostatní hry jsou naprosto clean, jsou naprosto úžasný. A s Jakubem docela drtíme, si myslím. 3 čestky zase do startu, naprostá krása. Jako sbírá třetí čestku momentálně. Já tady už nabíhám na 4. čestku, která teďka padla dolů. Na středu se teďka fajtí. Na středu fajtí dva týmy. Kam tady je tým, co nemá životy dole. Fakt vůbec? A ty jdeš jako zničit jako sám, beze mě? No jako, snažil jsem se. Okay, no, ale je to Jessie a Barley a... Jessie a Barley a nedávaj ti, jo, jako bídu, říkáš. Pohodě celkem. Pohodě, ale hele, on tady jde třetí tým. Dobrý, pěkně. Dobrý. Pohodě. Třetí tým je kdo? Já jsem vůbec neviděl. Počkej, od bubliny. Jo. To jdu dál trošku. Počkej, ona zase bude chtít naběhnout, no jasně. Ten mistr ti dal docela. Počkej, ona utekla, ona ode mě šla dál. Ježiš, to je magor. Kryj mě. Ta bublina mě teďka málem sejmula, a kde mě sejmula, jak jsem mrtvej. Fuj, já se musím trošku healovat, takže trošku jdu chillovat. Tučňáku! Ale jdu za tebou. Já tě zabiju toho šmejda malýho. Kámo, on ti docela dává. Kámo, já jsem furt šetřil ulti, abych ho dávno zabil, ale neměl jsem to šetřit. Bibina běží na mě. Okej, ona jde na blízko. Ale já mám ulti, já tě zpomalím. Pěkně. Pojď, to je kombo, to je kombo. To je parádička, to je čistý úplně, to je úžasný. Já jsem tu ultimátku neměl šetřit, kámo, předtím. Ems na týhle mapě je fakt úplně boží. 9 power cubů a máme tady ještě pořád dva týmy. Toho Barleyho, kámo, já nevím, jestli ho dám. Já jsem tady vůbec neměl chodit. On se na mě ještě pustil ten. Já musím zdrát. Dobrý. S ním to exlo, dobrý, já se vyhýluju. Dám učko, jestli teďka někoho jednou trefím, tak tě to pozor, dobrý. Pozor, učko, dobrý. Okay. Tak já tady nemusím bejt, MC fakt šíleně open. Měj se, čau Jakube, ahoj. Zrovna když si v minulý hřech chválil, jak dobře se spawnujeme, tak tady se to úplně nepovedlo. Tak teď to bude trošičku čelečík, no. A na středu už máme teďka 4 týpky, ale já takhle pro... Ne. Pozor. Ta Rosa mě mohla zabít, kámo, ale úplně. Ona kdyby šla prostě blíž. Ty to jako rašuješ takhle, jo? OK, uh-huh, parádička, nestih tu towerku. Počkej, tak tady máme ale zase zbyt týmu. Hele, ať se neopakuje ta jedna hra. Jo. Já bych teďka počkal, protože tady máme docela dva silný týmy proti sobě a já fajtě, spousta lidí o mě neví tady, takže. Jo. Oh, jej. Mistr, počkej. Čas naběhnout, yes, sundal jsem kámošku. Počkej, oni jsou spolu tady ti dva? Sundal jsem tu Rosu. Všichni se mi tady vyplnili. Dobrý. Fakt, já jsem sundal taky ten tým, kámo.
Tak to bylo úplně parádní, my jsme se prostě rozdělili, vyvražili jsme týmy. Kámo, stejně jsme se sešli prostě na tom. A tam byla místě. Piper's 8-bitem, oni nebyli spolu hlavně. Oni se tam schovávali přede mnou oba, oni byli každý z jiného týmu. Oba? Jo. Tak prostě chillovali, protože viděli nás, jo, tak si řekli, hej, tak těm se budeme muset schovat, ty jsou fakt drsný. Máme tady teda poslední hru. Doufám, že skončí úplně stejně dobře jako většina těch předchozích. Lokace docela v pohodě. Okay, jdem přímo ke středu. Jdem přímo ke středu a tady už máme zase čestek víc. Takže bych řekl, že dobrý. Máme tady ale počkej, tady na mě už leze bou teďka. A i ze spoda. Hele, tady se to zase nějak. Ne, tohle to. To je zase nějaký jiný server. Já úplně nechci. Jo, tady se to nějak zase množí rychle. Počkej, tak já ti čapnu takhle. Ne, nečapnu? Čapneš. Dobrý. Je to hrozně láká. Mě to hrozně láká. Počkej, tak dobrý. Hezky. Sundal z oba. Vydrceno. Ty brďo, ty jedeš dobře. To je mi jasný. Hezky, dobrý, bije dole. Ani se nestihla vystřelit. Ty jsi úplně vypnul na mě. Ale úplně ona prostě vůbec nevěděla. A čau, bohe. Ještě pořád ale tři týmy, jo, takže jo, dva týmy, takže teďka tady máme poslední dva cápečky. To je poslední týpek úplně? Mm-hmm. Tak já ti ho nechám. Úplně, no. Aha, OK. Ani jsem týhle hře nestihl zapnout účku, jak byla rychlá. 9 pohárků do plusu, další první místo. Jakube, jak to děláme? Pověz. Nevím, a mám 15. rank, 200 star pointů, pohoda. Teďka se schválně podíváme, v okolik pohárků jsme šli do plusu, protože jsme pořád vyhrávali, jo. Hráli jsme pár her a já jsem 59 pohárků do plusu. Za pár minut, co točíme tohle video. A mám tady nahoře Megabox za 13 000 pohárků, já si ho teda otevřu. Hrozně rád bych čekal na nějakou legendárku nebo něco hrozně fajn, ale můžu tady doufat maximálně ve Star Power. Jakoby ty můžeš jedině fandit, nemáš k tomu vůbec co říct. Ale počkej, ono tam fakt něco je, kam, ono tam fakt Star Power, ono to bliká. Ono to bliká na webarve. 535 coinů a je to Star Power na Mistra P, kámo. Lol, to není možné. Pěkně. V minulém videu, dámy a pánové, mistr vypadnul. Maxnul jsem ho. A video na to, mě na ně padla Star Power. Handle with care. Nějak mu bude líp bouncovat kufřík. Dva event tikety, 400 token double. Kam mě padlo 400 token double, to jde. 400? Jo, jde. No. 200 až jo. 400. Dobrý, já si nepamatuju, že by mi to v posledních měsících padlo. 3 gemy k tomu. A já jdu rovnou zkusit úplně rychlovce toho Mistra P. A ten Mr. P s tou Star Powerkou teda. Ne, pošli to rovně, bez stěny. Ono to na max range skočí taky. Ono to na max range skočí taky a nepotřebuje tu věc. Jasně, už to vidím. Nepotřebuje to stěnu. Už to vidím, tak to je parádní. To jsem mega rád, že mi to padlo. Z dnešního videa je to, dámy a pánové, všechno. Jakubův kanál máte určitě v popisku videa, tak tam rozhodně byste dát odběr. Poprosili bychom vás o kolik lajků, Jakube. 20 000 lajků, dámy a pánové. Jo, 20 000 lajků. Yes, ještě do toho. Ukonči to za mě, Jakube, já ti dám to privilegium. Nicméně lidi, pro dnešní video to bude všechno u Ogio, mějte se hezky, lajkujte to, odebírejte, další video společný naše bude u mě na kanále za pár dní, takže to sledujte taky a přesně uvidíme tak. Se příště, mějte se hezky, čau.